Čau, dneska tenhle ďábelský výtvor celý projedu. Ale ještě napiš tohle jméno dolů do komentu. A já ti dám srdce. Dobře, tak v minulém díle jsme skončili tady. Rozsvítili jsme znova park. Každopádně, máme tady dva nové kamarády. Poppy a Kissy Missy. Jsou to teda údajní kamarádi. Doufám, že nás teda znova nezradí. Potom jsme se dozvěděli něco o tom, že tady jsou nějaké prototypy. Nějaký projekt prototypů. Tak jo, Poppy, co mám teda dělat? Mám jít teda zpátky, můžu něco mačkat? Pomůžeš mi? Tady jsou nějaký dvířka, můžu jít do těch dvířek třeba? Jo, nemůžu, to je trošku jako zabedněný. Tak co? Můžu tě jako poslat dolů? Jedeme? Tak jedeme, super. Takže prototypy už ví, že za nima teďka jdem. Jo, tak dokonce nejsou více prototypů, ale jenom jeden prototyp. Což bude asi nějaké brutální monstrum. Ok, ok, máme teda pomoct Poppy. Doufám, že nás potom pustí domů, protože s tím vlakem v minulé sérii nám moc nepomohla teda. My jsme mohli zdrhnout, ale ona chce pomoct. Dobře, tak jo, Oli mi zase pomůže v cestě. Jinak jste mi v minulém videu psali hodně komentářů o tom, že ten červený plyn nebo ten červený kouř není vražednej, ale že je jenom uspávací, takže to si budu pamatovat. Kidnap teda nevraždí tím červeným kouřem, ale uspává. Oli nám teda teďka řekl, že musíme jít zpátky do toho hauzu a máme zase něco najít. No dobře, tak tam jdeme teda zpátky a uvidíme, jestli to bude dobrý. Počkej, ale to nejde teď otevřít, kámo. Co to je? Jo, aha, takže my máme tuhle věc. My asi musíme vzít a někde napojit. Podle mě ji mám napojit sem, je to pravda? Není. Počkej, ven to, kámo. Dosáhne to až sem? Co to je za dlouhý drát, kámo? Ježi, to určitě urvu. Půjdu teda sem dolů s tím drátem, tak. To už sem nedosáhne, kámo. To už sem určitě nedosáhne. Tady to vypadá, že teče voda. Tekla tu i minule. To si nejsem jistý, to je jedno. To je asi něco, co jako nepotřebuji. Dobře. Dám to teda sem. Home sweet home. Napojil jsem to tady teda. Super! Dobře, dobře. Oli nám zase tady kecá, zase nám pořád volán. Ale poradil mi a já jsem tady zapojil krásně zásuvku a už máme 50% energie a zbývá nám už jenom dalších 50. Takže se moc těším. No, teďkom si vezmeme další klíčky a tyhle klíče budou nejspíš od školy. Což je pravda, teďkom půjdem do školy. Takže škola bude tady tohle. Myslíte, že jo nebo ne? No, zkusím. Jasně, je to otevřený, takže jdem do školy, vítejte. Tak kde je teda hodina matiky, prosím? Zase vražda, dobře, to nechci vidět, to je v pohodě. A už se nám to načítá, dobře. Vítej ve škole, tady máme krásný bagel a tady krásný, nádherný obrázky od dětí. Reading is fun, čtení je zábava, no tak to nevím. Každopádně tady někdo miluje Kissy Missy. Dobře, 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 tak jo. No, já se teda bojím, já jsem teďkom takovej vtipnej a potom se podělám strachy. No jo. Jo, Oli, ticho, ticho, máme teda zapojit generátor a potom máme rychle utéct. Rychle zapojit, rychle utéct, jasně. A všude je tady joy, což znamená zábava. No mně se ta zábava úplně nelíbí, co tím myslíš, jo? Takže v pohodě, ok. Už mu něco, ok, vypadl nám Oli. Vypadl nám Oli, takže konečně nebude mlít, kámo. No ale já ho měl docela rád, popravdě. Já ho měl hodně rád. Miss Delight. Takže tady máme novou učitelku, bude nás nahánět nějaká učitelka. To je paráda. Každopádně tady je power. A kde ten power můžeme dát? Koukneme na to. Možná tady něco otevřem. Jasně, otevřem tohle. Koukneme tady, jestli tady něco není. Ne, tady už jsme byli. Dobře, tak jo. Máme tady učitelku, která nás bude nahánět. Miss Delight. Nebo něco podobného. Ok, tady je ventka, můžu nějak použít? Nemůžu, dobře, ventka nic. Mhm, no jo, tady nemůžu jít, je tam něco? To vypadá docela strašidelně. Oh, to vypadá, že tam je ten generátor, no, tak se kouknem. Jo, to můžu otevřít? A takže znova budeme hledat baterie, no dobře. Ale nejdřív musím otevřít tohle, protože tam je asi druhá baterka. A ta první bude někde jinde, dobře? Tak v pohodě, tak v pohodě. Jdem tady tudma, tu se můžeme sklonit. O! Oh. Jo, tak co to jako sakra bylo? Takže tahle hra mě poslouchala v minulém díle a když jsem chtěl naháněčky, tak mi tady dali naháněčky, dobře. Jo, to potřebuje energie, dobře, tak kde ji najdem ale? Hej, ona šla tady, že jo? Ne, to je zavřený. OK. Tak my půjdem tudma. Ty mě poznáváš, miss?
Mě teďka na mě mluví a říká, že mě poznává a že jsem tady prý pracoval. No jasně, pracoval jsem tady, jsem zaměstnanec, jasně, minulej. A ona si mě pamatuje. Barb says you're looking for your coworkers. To je fuckednep teda nebude rád, že tady jsem a říká mi věci, že prej nejsem v bezpečí. No, to jsem si vědom, bro. To jsem si vědom. Ale co teď? Žel, to je obrovský, sakra. Kudma jsem vlastně přišel? Tady je první baterie. Nice, takže baterka hotová, super. Baterku mám. A kde je to monstrum, co tady bylo před chvilkou? Ta paní... Budeme jí říkat učitelka Káťa. Takže kde je Káťa, kámo? Já už jsem dal první baterku a tady je ta druhá, ale potřebuju na to power. No dobrá, no dobrá. Káťo? A už to vidím, já jsem si toho nevšiml. Tady je další ventka, no dobrá, tak to je v pořádku, že jo? Půjdem do ventky, no jasně, konečně jsem něco našel. Tak. No a kde nás to povede? Tady jsme, jo, pro další baterku, tak super, to mám, můžu se přitáhnout znova, skvělý, a teďka můžu jít ven? Myslíte, že to půjde tudma? Jasně, že to půjde, skvělý, mohl se jít možná i tudma, nemohl, dobře, nevadí, půjdem dolů, dáme tam další baterku, skvělý, vezmu energii a rychle půjdem teda na ty dveře, doufám, že to stihnu, musí to rychle vydržet, tak, je tam časováč, takže rychle, rychle, rychle a... BOM! Je to tam! Můžeme jít dál! Káťo, doufám, že tady nebudeš. Káťo, doufám, že ne. Máme tady televizku, ale nevidím tady nikde kazetu, takže... Kašlu na televizku. Kašlu na tebe, kámo! Tady jsou hezký polštáře, nic jinýho, jdeme dál. Wow! Ona tam byla za dveřmi! Káťa tam byla! Oh my god, můžu jít ven? Nebo nás to jako nechala? A, můžu jít ven dokonce. Wow, další baterie, jasně, to najdem. Ale tam byla Káťa, tak plz Káťo, nech mě na pokoji, jo? Tak, je tady baterie? Ne, ta by svítila. Jdeme tady nahoru. A zase do ventky, jako v Among Us, brácho. To je docela temný tady. OK, Káťa byla teda dole. A my jdem za ní, jo? Ne, ona nás teďka jako, ona ví, že tady jsme, ona podle mě dost dobře tuší, sakra. To je zavřený? A jak mám odejít? Tudma? Jak mám odejít? Halo? To může odsunout? Já můžu to odsunout, uf. Tak vezmeme rychle energii a teď tady asi Káťa nás bude nahánět, nebo... Nebo ne? Já se jí tak bojím, ona je divná. Co je tohle? Nějaký lísteček. Musel jsem. OK, tak když jsi musel, tak si prostě musel, brácho. Hello students, to je Káťa, čau. Prosím, nech mě být, nenaháněj mě tady, prosím. A tady jsou dveře, no dobře. Generátor, ale. A tady je něco uprostřed místnosti, takže já to tak obkroužím. No jasně, že to funguje. Tak a teďka. Už to funguje, nastartoval jsem generátor. Kámo. Káťo? Počkej, já se nemůžu otočit. Wow! Počkej, jak mám jít? Kámo. Takže já jak se otočím, dobře, už vím, jak funguje Káťa. Když se otočím, Káťa se může pohnout. A co to má v ruce, něco ostatýho? Dobře, ale já nevím, odkud jsem přišel, ale nějak snad to budu vidět. Tak, Káťo, nech mě bejt. Kamo, tady byly dveře, ne? Nebyly, tady jsou dveře. Dobře, půjdeme doleva. Doufám, že jdu dobře. Kamo, já nejdu dobře, že jo? Káťo, nech mě, tak. Další dveře? Můžu? A teď kde? Teď kde, kámo? No! Můžu projít? Kde jsou dveře? Já teď nevím, co mám dělat. Já se takhle rozhlédnu. Tak, tam nejsou dveře, sakra. Tak já jsem šel špatně, dobře. Jo, to můžu vzít i vlastně z téhle strany, že jo?
Tak. Vrátím se teda zpátky. No pojď, Káťo, neboj se mě. Tak. Čau. Já jsem ji ještě neopustil. Dobrý, tam ne? Jdeme se. Já vůbec nevidím, kde jdu. Tohle je strašný. Dobré, ale ona tam zůstala. Půjdem sem? Ne! Kde? Tam jsem viděl něco na Ergy, a to jsem mohl možná vzít, že jo? Ale já se nedostanu ven, dostanu se ven. Tak, pojď sem, Káťo. Pojď sem, počkej. Jej musím nalákat sem. Wow. Nesmí se. Tak, nalakal jsem jí sem a teď rychle vypadnu. A kde to mám dát? Rychle. Ne, mě se to vyčerpalo, do prčic. Tohle je složitý. Tohle fakt musím dělat jako docela trpělivě. No dobře, ale trpělivě to moc nejde, jelikož... Rychle. Káťo, pojď. Pojď dovnitř, pojď. Pojď, Káťo. Wow! Já jsem neviděl, že je u mě! Oh my god! Jak se tam dostala? Plz, ať nejde tu dma. Rychle. Ah! Dobrý, zvládl jsem to. Zvládl jsem to krásně. Pustí nás to dál. A teďkom kde? Tu dma, dobře. Oh my god! To je trošku náročný. Je to něco? Já jsem šel špatně. Já jsem šel sakra špatně. Je to nějaká ventka nebo něco nahoře? Já tady toho moc nevidím, to je nejhorší. Jo, tam jsou dveře, které musím otevřít. To si děláš srandu! To je docela složitý tady! Půjdou otevřít? Půjdou. Zavři, krása. Ona to může otevřít, jo, no tak to je superový. Tady to je zavřený. Půjdu dál. Tady zase něco elektrického. Káťo, nech mě, jo. Tak. Ty vado, tohle monstrum. Tady to po mně chce přemýšlet, sakra. Tak, projdu tě. Já myslím, že teď umřu. Ne, dobře. Wow, ty dobrá, vezmem to hopem. Vzal jsem energii a otevřel první dveře. Tohle bylo rychlý, ona je občas pomalá, takže já jsem rád. Potom na mě čekalo další překvápko. Tyhle dveře. Kde jsem musel napojit dva kabely energie, cca současně. Jo, ona teď přijde z téhle strany, to je dobře. To je dobře. Jedno a rychle. Jo, máme to, tohle je náročný. Dobře, to už by mohlo stačit, ne? No ale tohle trvalo ještě díl. Musel jsem hledat baterky, dávat to do dveří. Tak, a teď jsem to otevřel. Abych měl více baterek. No a tady je poslední baterka. No a teď vezmu tam tu energii, že jo? Superový. A dá mi sem, krása. Teď ji můžu projít a doufám, že to už končí s touhle týpkou. Protože už nemám nervy na ní. Wow. Kámo! Počkej. Teďkom chodí bez toho, aniž bysme se dívali, jo? Kámo! Ona se trošku rozjela. Zavři! Káťo, ty jsi mi dala. No tohle. Ty vado, já jsi mi zabil. Já jsem říkal, že tady všechny zabiju. No to je šílený, ona fakt zemřela. Zvládli jsme to. A parádní práce, ty vado. Pochválím se tak hezky, no super. Hopi hopskoč, no jo, ticho kámo, můžu jít tudma? Nemůžu, dobře. Co to? Oh my god, další ruku, máme další ruku, koukejte na to, máme střílecí ruku. Piu. Wow, počkej, takže máme zbraň, která se nabíjí asi sama. Tam je takovej loading a když vystřelíme, tak se to pomaličku loadí, tak to je super. Já jsem rád, že mám zbraň. Ty krásu, teďkom se cítím bezpečněji, yes. Ok, ale tady musím najít baterii, tak. Baterku jsem našel, superový, mám zbraň, to je krása, hustá věc. A tady je další to, ale já bohužel nenajdu vždycky kazety, jo, už tady mám kazetu, tak si ji rychle pustíme. Ok, takže tahle nahrávka vlastně k ničemu nebyla, protože jsem se jenom dozvěděli, že někdo jde do důchodu a ten druhej prostě dostane job, nějakej rich teda dostal job.
No ok, tak v pohodě. Možná to teda nedostal ten job nakonec, ale tady říká, že ho dostane, takže něco takového. Nic zajímavého. Dobře. Work area, ok. Tohle vypadá dost dobře, protože tady máme nějakou obří jeskyni, kde budem o, teď se zemřu. Nezemřu? What the fuck? Já jsem nezemřel, dobře. Kde mám odsaď skočit? Dolů? Asi jo. A teď zemřu? Nezemřu, dobrý. Tak, jsou v pohodě. Půjdu sem dolů. Wow, tak tady bude brutálně hodně puzzlů. No tak, to se mi nelíbí, dobře. Půjdeme asi tudma, musíme nejdřív najít asi elektřinu. Kde to jako napojím, že jo, samozřejmě. Tak si dáme jedničku, nebo zase dvojku. No, tady zemřu. No, tak jo. No, ale začneme s tím jednoduše tím, že si namíříme na tyhle věci. Tohle už můžu, a když to vypnu... tak už to funguje, dobrá, tak to už funguje, dobře. Tak já to tady otočím. To točím sem, jasně. Potom tohle otočím asi tam. Jo, tak to nebude tak těžký puzzle, dobře, tak to bude v pohodě puzzle. Je to takový složitější. Jo, tady už to mám. Vezmu a teď. Hop, hop, hop a hop. Parádní, už to funguje. Ale já jsem tam měl nastoupit asi, ne? Tak zapnu to znova a rychle půjdu sem, aby jsem tam mohl nastoupit teda, jo. Docela to trvá a mě to nepustilo nahoru. Jak jsem to měl vědět, že tam mám stát? Vůbec to nebylo jasný prostě. Co to jsou za zvuky, kámo? Proč tu jsou nějaký zvuky? Playhouse, dostali jsme se do Playhouse. Paráda, Playhouse. Nemáme vstupovat. Do not proceed. Nemáme teda vstupovat, ale mě to nezajímá. Já tady prostě jdu a ty mě vůbec nezajímáš. Tak jo, máme tady někde kazetku. Wow! What is this? Co to je? Nějaký malý haranti tady. Jo, tak to je Playhouse, to vypadá něco jako skákací hrad, no dobře. Musím si ale dávat bacha na tyhle špunty. Jo, tak to nebyly jenom od kočičky, dobře, to jsou nějaký miniatury. To jsou nějaký miniatury těch týpků. Bom, doufám, že jich tu nebude hodně, protože mě dochází náboj, jakože oni nejsou tak rychlí, že jo? Dobrý. Co to jsou za... Malý šváby tady! To je nechutný! Padej! Já přímo do nich nemusím střílet, takže to je dobrý. Ale někde blízko nich, takže v pohodě. Padej odsaď! Mám... Půjdu dolů honem, sklouzni se! Ježiš, co to jsou za tunely, tyhle jsou divný! Úplně klaustrofobicky se cítím. Ale jdu správně nejspíš. Zdrejte, zdrejte, no. Tak. To jsem zmáčkl, ale potřebuji k tomu prout. Padej odsaď. Tak, ale jak tam dostanu? To mě sežere? Ta malá blbost mě sežere? No dobře, dostanu se zpátky a zkusím zapnout všechnu energii. A já jdu teda sem. Já je moc nevidím, tady je sakra tma. Tohle zmáčknu, tohle funguje, tak, padej ode mě. Tak, dám tu kostku na to. Teď to funguje, dobře. Tak to jsme zvládli, jdeme teda na druhou stranu. Padej odsaď. Padej odsaď. Padej odsaď. Jo, sem potřebuji tak. Oh! Ty Varo, tak ty jsi mi skočil sakra do všeho. Tak, zmáčknu. A co se teď děje? Jo, já mám takhle na tomhle být, dobře. A mám tady něco dělat? Skočím sem a můžu jít pryč? Jo, jdu pryč, jdu pryč, jdu pryč. Já mám jít dolů, no tak to ne. To se jak jako dostanu ven. Já se chci dostat ven, ale přitom jdu víc a víc dolů. To je teda neskutečný. Wow, nějaký bazének tady. Ten bazének je jako ještě víc strašidelný než ty malý caparti tam. Otevřu oba pro jistotu. Vězení? Co tady dělá vězení? Můžu to nějak otevřít? Ne. Ok, asi budu potřebovat klíče. Kdo v tom vězení vůbec byl? Wow, Dog Day? Co to je? Co se mu děje? Prej jsem ho přišel zachránit, ale já ho úplně nechci zachránit, ani nevím, kdo to je. Tohle udělala nějaká nestvůra. Musím odejít.
Já a Poppy tohle všechno napravíme. Skončíme tuhle hroznou věc. Oh! Oh! Co? Kamo? Co se mu děje? Oni ho sežerou nebo co? Wow! Co se... Jak mám jako vyjít? Wow! Ah! Oh, nemám běžet, já vůbec nevím, kámo! Je to docela složité, ale vysvětlím to v rychlosti. Máme čas. Kidnap není úplnej šéf těch malých maňásků a vlastně ani sám sobě není šéf. Šéf je totiž ten prototyp. Ten to všechno ovládá, ok? Takže to je asi všechno. Prostě easy, máme to zastavit společně s Poppy, máme to zvládnout. Tak jo, super, už to teda jde a my se propadneme tady dolů. Wow, tenhle doggy, to je šilin, jak do něho vlezou a potom ho ovládaj. To jsou asi nějaký ty prototypy, že jo? Já si vezmu radši tu trojku, protože tu asi budeme potřebovat, že jo? Tak běžíme zase těma tunelama, nevím, kde máme jít, ale je tu asi jedna cesta, wow. Dobře, tak není tu jedna cesta, jsou jich tu víc, občas se budou měnit, jasně. Doufám, že to bude easy, plus. Tahle se změní, že jo? Tam byl ten týpek. Ah! Já jsem ho zabil! Nasadím tryhard a jdu to všechno projet. Možná nebudu moc mluvit, aby jsem se snažil a aby jsem to projel úplně v klidu. Tak, jdeme. Suprový, rychle, dokonce mě to zdržuje tady. Nebudu teda moc chodit nikde, kde budou ty panáčci, že jo? Tak, jde za mnou, plazí se Dog Day. Chudák Dog Day, ten, s ním to dopadlo, kámo. S ním to teda dopadlo. Nepůjdu tam, půjdu sem. Doufám, že jdu dobře, nejdu dobře, super. No, tak teď jsem v loji, že jo? No, ne, nejsem. Kde mám jít? Tak jedem. Jedem kolo třetí, kolo čtvrté, nebo já už nevím. Tak tady se to zavře, začnu do tudma, krása. Tu. Pojď, kámo. Půjdu sem doleva a tady nepůjdu doprava, ale půjdu doleva. Špatná cesta? Musím jít tady, jo? Jo, dobrý. Měl jsem jít rovně, dobře. Předtím se mi to totiž nepropadlo hned, jak mělo. Nevím, jestli mám jít prostřední, asi špatná volba. Ne, není to špatná volba. Dobrý, není to vůbec špatná volba. Jdu dál. Ne! Kámo! A teď to musím dobře přeskočit? Tak, až na konci. Dobrý, zas mě to málem chytlo. A utekli jsme mu? Utekli jsme? Asi jo! Wow, tak já jsem to nepřeskočil a to byla poslední část, teda. Doufám, protože tady to vypadá úplně stejně. Wow, skluzavka! Uiii! Skluzavka do temnoty, no, pomoc. Zase mi zvoní, ale Oli! Jo, jsem v pohodě, Oli! No dobrá, takže Oli nám tady řekl další storku nebo další věc, co vlastně Kidnap dělá. Takže prototyp stvořil Kidnapa. A Kidnap prototypa uctívá jako boha, takže ho brání, chrání a je prostě s ním. Jednoduše. Nadále nám vysvětlil Oli, jak teda Kidnap loví své oběti. Je to jednoduché. Musíme sledovat každé zablikání světel, musíme sledovat každý stín a musíme se vším různým bránit. OK, takže samozřejmě touhle střelou a tak dále a musíme všechno sledovat. Bude to zábavný? Nevím, ale jdeme si pro další klíč. Přijel teda další klíč a bude to od Kancler Office. Takže jdeme do téhle poslední budovy. Opravdu se blížíme ke konci. Hustárna, dobře, tady to vypadá trošku bídně, protože škola byla trošku lepší. Tak jo, jsem tady a potřebuji baterii. Tak jo. Tohle je všechno zavřený. Tvoje nástroje tě neochrání. No, tak já si myslím, že mě ochrání, bro, takže moc nevymýšlej. A tady je ventka. Jo, a ve ventce je baterka, no dobře. Tak toho jsem si nevšiml. Oni na všechno potřebují ty baterky. No dobře. Mám teda dávat bacha, jo? Tady je čudlíček a musím teda vyndat tu baterku, co je tady. Jasně, to je easy. To mě hnedka napadlo. Tak. A teď co? Jediné, jak si můžu rozsvítit, je tímhle plamínkem, takže si budu rozsvícovat. Tak, ale nesmím dojít náboje. Wow. Co to je? Tam něco... Wow. Teď jsme viděli Kidnapa, jak někoho ulovil. Mhm. Můžu jít dovnitř?
Jo, baterka, a. Super. Help, pomoc, ne, nepomůžu ti, já sám potřebuji pomoc. Help. No jasně, že ti pomůžu, no jasně, že ti pomůžu, tak. Jdeme pryč od kennepa, prosím. Hej, ale jak se máme jako vyhnout, co máme teda dělat? A hop. Tak, přeskočeno a jsem zase v jeskyni. Tak jsem utekl, tak mě asi nechal být. Dobře, tady je elektřina zase. A už to funguje, přeskočíme. Pohodě, tak jo, tohle bylo easy, jdeme teda dál office. Konečně jsme se dostali do kanceláře. Zapnem. Hi, Crafty Corn. Mám ti pomoct s malováním? Tady máš, kámo, vymaluju ti obličej. Dobrý, to máme, vyřízeno. Je to dma, tak. Půjdem sem dolů, jasně. Otevřu a vítám tě. Rychle, F, rychle. Dobrý, dal jsem si rychle masku, protože tady potřebuju. Tady nějaká zase elektřina, takže tady máme všude, kde je to potřebný. A všechno funguje. Takže jo, to máme teda hotový, všechny baterky jsou na svém místě a máme full energii. A otevřely se tyhle dveře, kde nás čeká něco dalšího. Můžu si sundat už masku? Můžu, superový. Tady to už je nějak udělaný, což nechápu čím a proč to je udělaný, ale budem tady muset dělat spoustu dalších věcí. Otáčení, skákání, rozbíjení. Baterkování a konečně otevírání. Takový jednoduchý docela, není to tak zlý. Proč jdu tady nahoru a proč tam hraje nějaká divná hudba? Ono se to nějak rozjíždí. Wow, to je tu všude červený. Zavřený, dobře. Otevřený, já nesnáším, když to je otevřený. Radši to mějte zavřený. Další baterie, no jasně, jak jinak. Tadle hra je plná baterek. Wow! Kdebe? On mi sundal masku, že jo? Mám si ji nasadit? Zemřel jsem nebo? Co se děje? Počkej, to ne... Wow! To nebyla normální smrt. Teďko nám Poppy říká, že máme najít nějakou kytku. Že to není to místo. A co mám dělat? What? Co se děje? Fuj, takovej tunel. Co se tady právě děje? Zabil mě Kedne, okej. Okay. Randomně zabil Kedne. Prej nemám ponětí, co právě dělám. Můžu se hýbat? Já se můžu hýbat? Haló? Nemůžu se hýbat. Můžu jenom stát na místě. A rozhlížet se. Wow, to je divný. Wow. Víš, co se tady děje? Nevím, co se tady děje. Vidím děti jenom, které si tu hráli, které tu drželi proti jim vlastním. Pamatuješ si, kdo jsme byli? Jak jako, kdo jsme byli? Však ty seš Poppy, existuje nějaký prototyp. Ale byli jste dříve hodnější, nebyli jste tak zlí jako teď. To je pravda. Vidíš to, proč to musíme ukončit? No jasně, tohle se musí ukončit. Protože jako sorry, ale nechceme tady vraždící hračky, jo? Nechceme. A jako hlavně já nechci. Víš vůbec, co je reálné? Oh. Dobrá otázka, Poppy, dobrá otázka, já vlastně nevím, jestli jsme vůbec někde třeba nelehli, nebo jestli jsme na začátku někde prostě... Co když teďka někde třeba spíme? Někde úplně random? A jenom tohle všechno je jenom nějaký blbej sen? Možná jsme usnuli v práci? No to by bylo divný. Okej, okay, Huggy Wuggy tady je.
A doufám, že teďka nebudu zdrhat. Nejsem na to ready. Nejsem na to ready. Prej nevím, co je reálné. No to teda nevím, protože teď se bojím, kámo. Co kdybychom někde usnuli a je to všechno sen? Huh? Kde to sakra jsem? Wow, to je ten prototyp, že jo? Ta ruka, tu jsme viděli i minule, jak vzala tu mommy longlegs. Wow, furt někdo zvoní, doufám, že to bude Oli nebo Poppy. No dobře, já už jdu kednepe. Mám utéct ven teda, jako kednep chtěl, ať asi uteču, ale kde? Kde mám utéct, bro? Tady bude zas nějaký monstrum, že jo? Jo, někdo nám zvoní. Oli? Něco se pokazilo. Jo, tak vezmu energii, super, tak jsem to teda vzal a rovnou to zapojím dolů, kde to mám zapojit, jo? Tak teďkom podle mě budu mít 100% energie, což jako potřebuju. Tak. Zapojím. 96%? To není 100%, kámo! Dobře, teď to bude fungovat. 100%? Je tam 100%. No a tuhle velkou baterku mám vzít do místnosti, kde jsme byli. Obrovská baterka, která rozhodně na něco bude sloužit. A jdu hezky do finiše. Znova tady máme týpečka. Dám pusinku na hodně štěstí. A napojíme obrovskou baterku, která patří sem. Wow, wow, tak mě, kednepe! Kednepe! What the fuck? Ah! Kde mám jít? Ah! Co tu děláš? Tak jsem zpátky, ale nejradši bych se nevracel. Protože ten kednep vypadal opravdu nechutně, kámo. No dobře. To asi kašleme, ale zjistil jsem, kde mám jít. Tenhle power se napojuje a my máme jít přesně tam, kde se napojuje, dobře? Zmáčkni, jdeme nahoru. Rychle, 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 tak. Super. Jdeme teda nahoru. Kámo, ten kednep, to je nechutný! Oh my god! Ty vado, nech mě. On jde teda za mnou, jo? Já tady jako s ním pojedu, nebo co? Dobrý, už je pryč? Už máme konec hry, už jdeme konečně domů? Jdeme konečně domů, nebo ne? Tohle nevypadá jak domov. Wow, co je tohle? Co je tohle? Wow. Baterka. Spoustu baterek, sakra. Které nejdou zastrčit. OK. Dobře, tady je nějaká místnost. Spoustu místností. Spoustu místností a spousta baterek, sakra. Asi dáme tuhle baterku sem, protože tady to svítí. To svítí a kde ještě můžeme dát baterku? Zapojím tady. Dobrý, funguje. Další baterku sem. A 178 sekund. Já nevím, co mám dělat. What? Dobře, tohle bude ten největší boss fight, jdu se připravit. Máme teda čas znova a už opravdu vím, jak to funguje. Budeme muset kednepa vždycky zastavovat, dámy a pánové, OK? Vezmeme teda fialovou. Tak jo, fialovou vezmeme, on jde odsaď, takže já vezmu teďkom zase zelenou, to bude trošku těžší, sakra. A hodím to sem, aby jsem teda kednepa nedostal tímhle směrem. Budeme koukat dál. A zkusíme kedneba prostě odlákat, jo? Teď jde tudma, takže já si vezmu baterku. A dám ji rychle sem. Tak, teď tama nepůjde kedneb, teď jsme ho zabránili. Jde tama, takže půjde tudma, dobře. Já to vezmu. Insert battery. Dám tady na novou baterku. Co dál? Teď jde zase tudma. Tak. Wow. Tak. Super.
Tohle jsme zvládli a ještě mám kolik času? 117 sekund? To nebude jednoduchý. Dobře, nejde tam a jde znova tudma? Nejde tudma. Jde asi tudma. Wow! Odkud přišel? Z vrchu? Tam je i vrch! Insert a baterie, odkud jako? Dobrý, jedna baterka, dobrý. Ne! Ne! Zastav se, tak já tě zakryju ke dnepe, tady prostě nepůjdeš, bráško, už jsme skoro u konce, 13 sekund, plus. Plus. Plus, ať už to zvládnu, on je všude. Jako, jak to, že je všude? Co je tohle? Wow, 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 wow! Kamo! Ou! Já jsem na něj vystřelil ruku! Wow, jak hoří, kámo! To je šílený! Kámo! To je trošku brutál! A tam máme i prototyp! On mu podává ruku? On ho chce zachránit? Kámo, nechoď k němu, to není tvůj bůh, kámo! On je zlej! On z tebe udělal zlouna! Fuj, jak je hnusný, kámo! A já jsem ti to říkal. Já jsem ti to říkal, Kednepe. Ježiš, ty jsi špatný, kámo, on tě zabil prostě. Jseš v klidu? Teď jseš v klidu? Oh my god. On ho prostě zabil. Ten prototyp zabil Kednepa. A teď mi co? My jsme bez ruky? Aspoň, že mám tu fialovou. Kde teď máme zmizet? Bliká to tady, tak asi půjdem po světle, že jo? To už je konec? Já si myslím, že to bude konec. Kud má teď? Jo, půjdem do výtahu, dobře. Už tam můžu dát tu baterku konečně? Tady nebude Kednep? Můžu tam teda dát? Tak. Jedna tam je. Jo, ono to někde míří. Dobře, a můžu to zmáčknout? A můžu to zmáčknout. Už se to asi restartuje. Tady vidím nějaký věci. 98 stupňů, 4160 W nebo voltů. Co se s tím děje? Já asi to vyčerpám. Co udělám s tím červeným kouřem od Kednepa? Wow, světlo, superový. Světlo máme, všechno se otevřelo. A my můžeme jít kde? Tady? To je věc, která se otevřela, takže vezmeme tu zelenou. Možná. Na mě mluví. Na mě mluví Poppy, ale odkud? Tady je, ahoj Poppy, konečně tě zase vidím. Co to máš v ruce? Takže ten nám ukáže všechno, co se stalo? Hustý, Poppy nám dá kazetku toho, co se vlastně všechno tady stalo, co se všechno stalo v té firmě. A kde to prosím tě ukážeš? Tady jo. Hodina zábavy. Tady jsou nějaký, že jo, security kamery. A Hugi Wugi obživl. A začal všechny žrát? Jasně. Všichni začali utíkat. Game Station. Spoustu věcí, tady někdo někoho vzal. Takže to jen tak najednou všechno... Všechno se proměnilo. To je šílený. Wow, tady jsou ty maňásci, že jo, malí. Další security kamera a za ním je kdo? Ježíš, ty učitelky, jich bylo tolik? Tak štěstí, že jsem měl jenom jednu. Tady potom asi Kissimissi nebo znova Huggy Wuggy. A tohle jsme možná neviděli. Je to nějaký robůtek. OK, to je možná ten prototyp, ne? Nevím. Nevidím tady moc toho, protože ty security kamery jsou docela bídný, co si budem. Securityka, to jsou všechno mrtvoly? To jsou všechno mrtvoly, to vypadá jak mravenci! Těch mrtvol, kámo? Není někde lepší rozlišení tohodle, protože to je strašný, jasně. Poppy, to byl mega hnus. Proč mi tohle vůbec ukázala, kámo? Jo? Ale kámo, a jak to, že jsi ty obžival a jsi v pohodě?
Pamatuje si prej každý zvuk z té hodiny, z toho dnu, co se to stalo. Jo, jasně, ona byla vlastně už obživlá předtím, no jo. Ona se prej schovala, pamatuje si všechen brek. Ptá se, proč se tohle děje, proč se tohle stalo. K čemu to vůbec je? Kdo to udělal? Zabili všechny na tom místě. Ať už byli součástí té zlé věci, nebo nebyli, prostě všechny zabili. Když bylo po všem, tak je všechny vzali a všechny ty těla snědli. Necháš mě, kysi, ne? No a má brutálně spadeno na ten prototyp, na to nejhorší monstrum, co tady je, to takový to robotický monstrum. Takže mám jít za ní? Mám jít za tebou, Poppy, a půjde za náma i kysi? Nebo ta nás pošle, jo, ta nás pošle dolů. Já nechci dolů. Wow, slyším prototyp. Wow, kysi, mi si něco žere! Ne, kysi, mi si zařvala! Oni zabili kysi, mi si, že jo? A to je konec? Woo! Tak jsme na konci, kámo. Wow. Wow, takže určitě se můžeme těšit na další kapitolu, takže čtvrtou kapitolu. Ale co o tohle hře teda řeknu? Hodnotí mi docela dost kladně. Byly tam spoustu nových technik, jak hrát tu hru, jak ji ovládat, spousta nových puzzlů. Sice se ty puzzly opakovaly, ale to bylo jediné mínus, co na téhle hře mám. Napište mi určitě vaše hodnocení dolů do komentářů, chci to vidět normálně od 0 do 10, já teda dávám 8 z 10. A já se těším u dalšího videa. Účet! Prosím!